Jak bych asi vypadal, kdybych nespal 5 dní? První den bez spánku. Dámy a pánové, doufám, že vypadám jako, že jsem se vyspal, protože spánek už nadlouho mít nebudeme. A možná to znáte taky, čím víc nespíte, tím víc divnější věci se vám dějou. To samý by se mělo dít v této hororové minihře. Naše máma je kočka, takže s ní pokecáme. Bojím se o tvého tátu. Pořád pije nějakou tu bloxikolu. Promluv s ním a zjistit, co je s ním špatně. No, když mrknu na svého tátu, tak vypadá, že víc věcí je s ním špatně, ale hej, tati, prosím tě, můžeš přestat takhle stát? Musíme si velice vážně promluvit. Potřebuji, aby si přinesl více bloxikoly. Už mi zbývá jenom poslední a nevím, jestli vydržím o něco díl. Běž do chrámu a přines jí. To byl opravdu seriózní pokec, tati. Opravdu moc děkuju. No a je krásný den. Sluníčko svítí, máme se dobře. Až na to, že náš barák vypadá jako hlava, co křičí. Nicméně, jsme svěží, vyspinkaný, jdeme tátovi nakoupit. Proč všichni v tomhle městě vypadají totálně mimo? Co je s tebou? Jo, mě tu boxikulu ani nepodá, já si ji musím vzít. Dobře, tohle město už je divný samo o sobě. Bude ale hádám hůř. Tati, už se ti to nese. Oh, tak jsi mi chyběla, moje lásko. Boxikolo. Bohové, boxikoly mě volají. Vypadá to, že náš táta se totálně odpálil. Dobře, mami, táta už asi nepřijde, ale máme jít naši babičku. Zatím normální den v tomhle nenormálním městě. Babička? Koukám, má velice zajímavý pořad. Babi, je to prostě 24 hodinová verze. Cože? Ty už jsi na konci? Aha, díky, že jsi se zastavil. Potřeba si doručil balíček k sousedovi. Myslím si, že jsi spletli adresy. Jakože, babi, já chápu, že jsi stará, ale přes tu ulici jsi možná mohla jít sama. Je to náš jediný soused. Prej je dost divný. A pokopíroval náš barák mimochodem. Takže počkej, evidentně tady prostě jdem dovnitř. Vypadá to u nich úplně stejně a vypadá, že je celkem spokojený. Kámo, proč jsi v mém baráku? O, ty mi vneseš na balíček. Díky. Ale klidně si teda mohl jako zaklepat. Ale když už jsi tady, proč se se mnou koukat na televizi? No ty si se mnou nechceš koukat na televizi? Ne, to byl vtip. Měl bys být opatrný, s kým vtipkuješ. O ne, já musím koukat s ním na televizi. Musím koukat na kočku, která tancuje na Roblox. O ne. Už odejít, kamo, já nechci s tebou koukat na televizi. Já jsem tu zavřený! To snad ne! O ne, není to další 10hodinová verze. Kamo, co jsi udělal? Myslím si, že právě vypadl prout. Bojím se jenom jediný věci, kámo, a to je temnota. Budeš muset jít dozadu za barák a nahodit generátor. Prosím, moc tě prosím. Okej, no tak to mám opravdu radost. Prosím, ať na mě rozhodně nic neskáče. Vždycky, že jdu hororovky, tak mám v zádech takový jeden divný pocit. Ha! Dobře, půjde velice opatrně, nebude na mě nic skákat, že ne. Všechno to bude v pohodě, že jo. Tohle je generátor. Za mnou jsou nějaké zvuky. Já se nebudu koukat, já budu dělat, že to neslyším. Tutudud. Opravíme to. Ne. Dobrý, není tady něco za stromem? Dobrý, nikdo nikde? Je to v čilu? A elektřina už jde? Týpek je zase spokojený? A jo, a máme jít domů si konečně vyspat? Což ale evidentně asi nepůjde. Co to tady vypadá jako příčina ulice, kdy přiletí Hagrid na motorce a brumbal vysaje tady ty lampy. Trošku zvláštní, že v pokoji máme 4 postele, ale tak budíš. Jdeme zkusit usnout, ale vypadá to, že nedokážeme usnout. Druhý den bez spánku. Máme tady teda druhý den bez spánku. Venku to vypadá odporně. A už ty barvy vidím takový vyšedlý, vidíte to? Jakoby 2 dny bez spánku, to už jste na tom fakt zlé. A naše mamka na tom vypadá také zlé. Táta se pořád nevrátil domů. Pěšně se ty se v obchodě, jestli ho náhodou neviděli. Začíná mít obavy. Jako mami, já myslím, že táta odletěl někam do vesmíru z toho, kolik toho vychlastal, ale dobře. Jdu se zeptat. Začíná hrát i serióznější hudba. Kámo, hledáš si jeho tátu? Jo, to viděl jsem ho. Myslím, že šel k vaší babičce. Dobře, kámo, díky. Ještě, že to město není tak velký. O ne, babi kouká rozhodně na víc než 24 hodiny nianket. Babi, možná bys to neměla přehánět, co máš s ksichtem. To asi koukáš dost dlouho, že? Ne, tvůj táta tady nebyl. Možná byl u souseda. Hergot, tak kam ten táta šel? Kámo, viděl jsi tátu? Jo, tvůj táta tady byl. Musel jsem ho vykopnout, protože měl moc bloxikoly. Pořád vyprávěl nějaký kraviny. A myslím si, že je tam někde vzadu. Slyšel jsem, že tam do něčeho mlátí. No ty koukáš na vyplou televizi. Toto město je rozhodně špatný. A nebo já jsem prostě jenom nevyspalej. Jo, tak kde je táta? To ti? Ty jsi měl rozhodně moc bloxikoly, že jo? Co tady děláš? Kam zmizel? Tati? What? Tati? My jsme taky chlastali bloxikolu, nebo jsme prostě jenom unavený a tohle se nám zdá? Tati, ne, to mi nedělej. Tady to máte. Věčnost tě očekává. O ne, já potřebuji jít spát. Slyšíš šepot v temnotě?
Ne, co to bylo? Můžu tady odsaď nějak odejít? Šmarja, co to je? Já se potřebuji fakt extrémně nudně vyspat, jestli tohle se mě děje, když jsem vzhůru. Tati! Co to bylo? Tati, můžeš mě to nějak vysvětlit? Moje hlava mě asi zabije. Co se stalo? Proč jsem venku? Všechno je tak rozmazaný. Měl bys jít domů a odpočinout si. Já tam určitě za chvilku dojdu. Tati, mám taky tušení, že ty nikam rozhodně nedojdeš, ale jako já se jdu rozhodně vyspat. Či tohle je teprve druhý den bez spánku a už se dějou takové věci. To není dobrý znamení. A doufám, že už usnu, ale potom co jsem uviděl u táty, hádám, že to moc nepůjde. No jasně, nemůžeme spát. Třetí den bez spánku. No, teď už to bude fakt náročný. Jako 3 dny bez spánku jsem v životě podle mě nebyl, ale táta je doma, máma je pryč. A táta vypadá, že měl další bloxikolu. O ne, moje bloxikola je pryč. Všechno je to pryč. Běžím přes mě více bloxikoly. Cítím, jak odchází energie z těla mezi tím, co mluvím. O ne, tati. Se určitě budu hledat mámu, která šla hledat tátu, který vožralý přišel domů, ne? My už nemáme žádnou bloxikolu, ale pokud ještě nějakou potřebuješ, tak by měla být v kontejneru za obchodem. Ale mám si dávat na nějakého bezďáka, co to tam chodí vybírat. O ne, počkej, tam je tam bezďák, ježišmarja. Mamo, dávej si pozor na demona, který žije v tom odpaďáku. Do tého výrazu hádám, že jsi asi viděl, že? Ježišmarja, nebude na mě nic skákat, že ne? Že ne? Ježišmarja, ne, ne, nejdem do toho koše, že ne? Pokud se objeví, nehýbej se. Ne, kde to jsem? Ne? Ježiši Kriste, já se fakt potřebuji vyspat. Proč se mi tohle to děje? Ne, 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 fuj! Ty vole, proč si to dělám tohle? Snad to snad ne! Já jsem tu spělej člověk, nebudu se bát Roblox hry. Rozhodně se nebudu brát Roblox hry. Kamo, a dost! Tak ale už! Tu se srdce zás! Teď už vím, že to přijde, neleknu se. Dobrý, je to v pohodě? Je to v pohodě? Tamhle vidím bloxikolo. Teď přijde, teď se určitě ještě objeví jednou. Yes. Yes, máme to, pojď, čopni to a zdrej, tady z toho už se vyspí. Oni už se blíží. Ježišmarja, někde ve zdech zase bazilišek, nebo Lord Voldemort, nebo jako co? Co to je za rány, slyšíte to? Ježišmarja, ne, zase potřebuji, musím za barák. To zase bude táta nebo něco, ne? Tati, to je máma, která mlátí hlavou o zeď. Mami! Aaaa! Děláš prostě mě, ne? Au, mě bolí v krku z toho křičení. Možná ta, už si ta hra mi říká, že bych měl jít spát. Já už jdu spát, prosím, už Ježišmarja, proč hraju hororovky? Mě bolí u srdce normálně. Táta pryč, vole, máma mě straší. To snad ne. Si tady za Robux si můžete koupit, abyste každýho jumpscarenuli. Když vidím, co to dělá mě, tak se bojím o jejich život, takže nebudu platit Robuxy za to, abych někoho zabil. Jdu se radši zkusit vyspat. Tak co, spím už? Nespím. 4. den bez spánku. O ne, už hraje ta hudba. Přijde se hejbu pomalejš a pomalejš. Nedivím se. Tati! Ty jsi to přehnal s tou bloxikolou, že jo? Všechno, co teď vím, je bloxy. On už půjdem plácat nesmysly. Bloxikola, kola, bloxy, jupi bloxy. Kriste pane, jdem si stěžovat za tím obchodníkem. Jdem to reklamovat. Když to počasí úplně jako reprezentuje můj energii, ne? Prosím tě, co jsi mi to prodal? Hodně divných věcí se děje v tomhle městě. Všimnul jsem si. Určitě to bude mít co dělat s klimatickýma změnama, no jasně, to víš, že jo. Jdem se zeptat ještě souseda, když ten byl taky divný sám o sobě. Jak tohle dopadne, já si nedovedu představit. Už prosím, ale hlavně žádný jumpscary! Kamo! Můžeš mi to vysvětlit? Mě ještě pronásleduje. Počkej, můžete si s tím promluvit? Mňau. To se jmenuje totálně normální kočka. OK. Takže fakt už jsem dlouho nespal, možná mám halucinace. Co je, kámo? Viděl už si moji novou kočku? Není roztomilá? Je strašně roztomilá, kámo. A já tady z toho baráku odcházím. Jdem s babičkou. A pořád čumí na Nyanket. Ta bude rozhodně v pohodě. Má tam nějaký pop... Ne, ne. Co se tady děje? To si děláš srandu, babi. Ty jsi moc koukala na Nyanket. Že ty zdala tej denní verzi. Já mám doma mraz až všude v morku kostí. Ještě ta hudba. Moje tata má hlavu v plechovce, vole, máma na mě skáká. To je den, tu se vyspat. Prosím, už usni, ať je konec. O ne. 5. den bez spánku. Už máme seriózní problém, já už skoro nevidím. Co se děje? Tata nikde. Počkej, můžeme zapnout televizi? Jo, dobře, rozhodně nemůžem. To snad ne. Co se děje? Proč chodím ven? Proč se prostě nevyspím? Tady nikdo nikde není. Na věčnost jsem neodpočatý, roztříštěný a zapomnění. Konec začátku tě očekává. Šeptání utichá.
Tvůj čas, můj čas, nicota. Co se děje? Neumřu na vyčerpání, že ne, nebo něco? Horizont. Ježiši Kriste, my jsme umřeli. Kde to jsem? Je to nebe, je to peklo, je to něco mezi? Co je tamhle? Co se to tam rýsuje? Bude můj anděl strážný, to znamená, že jsme v nebi. Tady je něčí hrob, není to můj hrob, že ne? Že ne? Kdy jsem se to probudila, jsem na skybloku. Co to je tohle? Ty se tady chilluješ? Když si říkám, co je za tímhletím místem? Strach mě ale drží zpátky. Kámo, to jsi mě toho moc neřek. Nedokážu si ani vzpomenout, jak jsem se tu vzal. Mám rodinu, jméno, život? Nebo to všechno byla jenom lež? Měl by si odejít? Než bude pozdě. O ne, nemusím tady zeskočit dolů, že ne? Já za to vykašlu. Tohle je cesta za spásou. Věčný neodpočinek tě očekává. Ending, probudit se, co? Ono to má víc endingů. No tak jdem pro další. Jsme zpátky na horizontu a podle všeho si můžeme vybrat další ending. No hrob už jsme zkoušeli, tak pak je tady tenhle ten anděl. Prosím, ať je to něco lepšího než předtím. Já chci jenom se vyspat. Kde to jsme? Proč všude kolem mě jsou postavy? Proč tenhle ten týpek sedí na cizím hrobu? Duše stále bloudí po tomhle světě. O ne, to jsou ty duše. Proč se prostě nevyspím? Co je tohle? Já myslím, že musíme jít dál. Já můžu vyvolávat z každého toho hrobu toho, kdo je tam. Ježišmarja. Snad ne. Ježiš, tohle je brumbál nebo kdo? Každý nakonec ztratí sám sebe na úplném konci. Čekaj, já můžu vzít do toho hrobu? Ne. Já mám vytvořit svůj náhrobek? Můžu tam napsat zprávu? I need more sleep. Potřebuji více spánku. Já si to musím koupit. Já si to koupím. Možná mě budete moc najít v nějakém tom hrobě. Už prosím, mě můžete nechat spát? Kde to jsem? Co se to děje? Já už jsem konečně umřel. Už mám svůj hrob, můžu už konečně odejít? Počkej, to je náš barák, co se děje? To je jak v Interstellaru. Jsem v jiný dimenzi, nebo co? Můžu jít do našeho baráku? Jako, umím lítat, nebo? Co se to děje? What? OK, tak ten přechod byl extrémně hustý. What? Počkej, já se neorientuju, kde jsem, teď jsme dole. A sledujte to, teď se to otočí. A já jsem tady. To je náš barák, který byl prodaný. Ne, co se stalo? Celý svět se rozpadnul tím, že jsem nespal, nebo co? Co v našem baráku kytky? To je táta? To je máma? Z nich jsou, co se s váma stalo? To snad ne, já jsem chtěl nějaký dobrý konec. O ne, proč jsou všichni takovýhle? Já už chci jenom svojí postel. Zvládnem, už bude všechno u konce, to jsem já ve svý posteli. O ne, já jsem fakt mrtvej, že jo? O ne, probuď ho, to snad ne. Došel jsi příliš daleko, věčný odpočinek tě očekává. Konec, máme odpočinek. Tohle to je dobrý ending. Fakt, že jo? To byl dobrý ending. Předtím jsme měli extrémně rare ending. A jako, aspoň vidíte, co se vám bude dít, když nebudete spát 5 dní. Takže rada na závěr, rozhodně se dneska vyspěte.